Trenére, v druhém kole World Cupu porážíme Čáslav vysoko 11-0. Dalo by se hodnotit, že to z našeho pohledu bylo skoro dokonalé utkání? Já musím se velice pochválit za přístup k tomuto zápasu. Tedy zápasy nebývají jednoduché. Já tomu někdy, říkám tomu něco, co jsou někdy zápasy taková jako past na ty legisty. K tomu ještě nepřidal náročný terén, byla taková važina. A kluci to uchopili velice správně, tak jak se takové zápasy mají hrát. A jsem dneska s tím výkonem velmi spokojený, protože byl přístup, byla i kvalita, byly góly. Dalo by se říct, že to pro nás ideální pozbuzení do další práce teďka do té reperpauzy. Přece jenom střelili jsme 11 gólů, což právě střílení gólů bylo v poslední době naším menším bolístkou. To bylo součástí i přípravy, že hrajeme tak, abychom měli se dobrý pocit, 100% ligový přístup a věřil jsem tomu, že dneska jakýkoliv dáme. A ty góly samozřejmě jsme potřebovali pro znovu nabití střeleckého sebevědomí. Je jedno, že to je divize, ale ty góly se prostě musí dát. Jo? A tohle to bylo pro nás důležité, aby jsme ty branky dali a kluci se začali trošku zvěřit v koncovce. Pro vás určitě speciální utkání, působil jste tady. Vybavili jste ty vzpomínky, když jste sem přišel zpátky na hřiště? No, řeknu upřímně, že až jsem byl takým trošku naměko v takovém nostalgickém stavu, že tady jsem prožil úžasný rok, kdy vlastně jsme mužstvo, který předtím hrával celý etap o záchranu druhé lize, najednou vykopali první ligu, jenom protože ten stadion nemá ty parametry a asi i ty ekonomické zázemí klubu ani teďka nebylo tak silné, tak jsme to museli přepustit tenkrát Slovácku, ještě byla možná tenkrát koupě, takže Slovácko z nějakého 8. 9. místa tenkrát koupilo od Čáslavy a já jsem to pyšný, prostě Čáslav mám v srdci, když jsem sem přijel, tak opravdu velká nostalgie. Očividně lidi tady na vás nezapomněli, takže zdržíte se tady ještě chvilku, abyste se pobavili se známými a to vzpomínal na to. To už jsem udělal, to už je za mnou. Díky moc, ať se daří. Děkuju taky.